Po saharské noci vyrážíme západním směrem ke skalnímu útvaru Gara Bedouar. Kulatá hora, jak se jí dá říct z překladu, byla v 11. století vojenskou základnou. Také ji využívali filmaři, například ve filmu Mumie. Dnes je to už jen turistická atrakce pro offroadové výlety. Berbeři se vám snaží prodat cokoliv a kdekoliv, protože chudoba je tady vidět na každém kroku. Ale my už se začínáme blížit k úpatí pohoří Atlas. Vidíme oázu Tinerhir a vyjíždíme do soutěsky Todra, kterou utváří skalnatý masiv se stěnami vysokými až 300 metrů. Další den se chceme pokusit o přejetí jednoho z mnoha atlaských pasů a překonat na našich strojích necelých 3000 metrů nad mořem.
Naše další ubytování je opět zážitek. Majitel už pro změnu nemluví žádným jazykem než arabštinou, ale i tohle Google překladač naštěstí umí. Celé tohle ubytování má neuvěřitelnou atmosféru. Celý dům je opravdu jen hlína a dřevo. Tady na vás už dýchne pravá Afrika. Ale opět se ukazuje místní pohostinnost a výborná kuchyně. Ráno vyrážíme lehce severozápadním směrem do města Ouarzazate, kde navštívíme hollywoodská studia. Po mé pravé straně to nesvítí Sauronovo oko, ale je to největší koncentrační solární a fotovoltaická elektrárna na světě s výkonem přes 580 MW, která je viditelná i z vesmíru. Filmová studia Atlas byla založena v roce 1983. Jedním z prvních rekvizit byl film Honba za klenotem Nilu. Dále novější Gladiátor, Hra o trůny, Princ Perzie a spousta dalších. Další zastávkou na naší cestě je nedaleké město Ain Benhadou, které je zapsáno na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. Vystavěno bylo během 17. století a v současnosti v něm žije jen několik rodin věnujících se turistickému ruchu. Následující den vyrážíme překonat pohoří Vysoký Atlas, které se od Atlantského oceánu táhne až k alžírské hranici. V dáli míjíme nejvyšší horu Džabal Tubkal, 4167 metrů nad mořem. V horách si dáváme malou pauzu na výbornou marockou kávu s velmi přátelskými lidmi. V odpoledních hodinách přijíždíme do města Marrákeš, které bylo založeno na začátku 2. tisíciletí. Je to nejvíce turisticky navštěvované místo v Maroku a dokonce 5. v Africe. Naším hlavním cílem je náměstí Džema el Fna,
které je plné obchodníků, stánkařů, umělců a krotitelů hadů. يلا بينا يلا يا حبيبي يلا نفرح ونقول ما شاء الله يلا بينا يلا يا حبيبي يلا نفرح ونقول ما شاء الله يلا بينا على طول يلا بينا على طول يلا بينا على طول يلا بينا يقول يا عيني ويلي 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 قولوا إن شاء الله De Granada a Casablanca, en Caribe fantasía, la guitarra gitana loca, cántame Andalucía. De Granada a Casablanca, me baila en la playa, con tus ojos negros chiquita, con tu boca enamorada, enamorada como tú, enamorada como tú, enamorada como tú, enamorada como tú, como tú, como tú. No hay nadie como tú. يلا بينا يلا يا حبيبي يلا نفرح ونقول ما شاء الله يلا بينا يلا يا حبيبي يلا نفرح ونقول ما شاء الله عيونك حلوة شفايفك غنوة عيونك حلوة شفايفك غنوة يا عيني ويلي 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 قولوا إن شاء الله حبيبي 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 يا نور العين حبيبي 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 يا نور العين يا ساكن خيالي حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي Ráno vyrážíme na pobřeží Atlantiku do města Casablanca. Navštěvujeme mešitu Hasana II., která je největší v Maroku a 7. největší na světě. حبيبي يا نور العين حبيبي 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 يا نور العين يا ساكن خيالي Odpoledne přijíždíme do hlavního města Rabat a začíná nám šlamastika s hledáním ubytování a neb navigace v úzkých uličkách Mediny úplně nespolupracuje. أجمل عيون في الكون أنا شفتها الله عليك الله You love, I'm gonna go around the world just looking for someone. I'm gonna go around to find another like you love, I'm gonna take with me just everything I will need. A sleeping bag, few drinks, some food, a photo of you love, on my way, sure I'll find you there, and the wind will take me to you. On my way, I will find my happiness, and together we'll look for what could be next. The drink can be helpful if it's not dreadful. So I'm gonna go around the world just looking for someone. I'm gonna go around to find another like you love. There's only one thing that I'm very sorry to leave here, but doesn't matter, better not to speak about you love. On my way, sure I'll find you there,
looking for someone. I'm gonna go around to find another like you love, you love. I'm gonna take with me just everything I will need. A sleeping bag, few drinks, some food, a photo of you love, you love. On my way, sure I'll... Po včerejší hře na schovávanou v uličkách Rabatu míříme zpět na sever do Tangeru na trajekt a pomale se loučíme s úžasnými zážitky Maroka. A jak jsme na začátku řekli, navštívíme ještě nakonec anglický Gibraltar a tím se loučíme s naší úžasnou cestou.